Takže čau lidi, tady je Almax a vítám vás u tohoto videa, které bude o tom, co budu dělat na mém kanále dál. A tohle video je takzvané 50. video na YouTube, začož se si dávám, mě potěšil, že jsem se dostal až tak daleko a doufám, že se dostanu ještě dál. Tak a tohle intro, co jste teďka právě viděli, zaznělo vůbec naposled v tomhle, na tomhle kanále. Od příštího videa bude nové intro, které bude trošku jiné, ale určitě stojí za to. A začnu ho tímhle luskem. Co budu teďka vlastně dělat dál? V první řadě končí seriál Sinnoh Liga, což jste si už asi všimli. Ale začnu úplně nové seriály. V první řadě chci upozornit na seriál Zážitky, což bude jakoby o mých zážitcích, jako co se mi stalo nejen v téhle republice, ale třeba i ve světě. A určitě se na to dívejte, bude to hodně srandovní. V druhém případě budu natáčet Let's Play na Xbox One, což budu natáčet hokej, fotbal, možná nějaký střílečky tu a tam, takže určitě to taky bude dobré. A teďka, kdo máte zájem, budu vytvářet tým, který se bude jmenovat, to si ještě rozmyslíme. A hlaste se mi dole v komentářích a vyberu asi tolik hráčů, kolik se tam vejde, takže jestli se někdo přihlásíte, budu určitě rád. A v dalším seriál, který budu začínat, bude Vaste jako Almax, což bude jako, že budu třeba vařit nějaký pokrm nebo jídlo a bude to jakoby pro vás, abyste si to samozřejmě mohli doma taky udělat a taky si to sami vyzkoušet. A určitě taky nepřijdete o plno srandy, protože taky se mi tam třeba nemůže něco povíst, takže o to taky nepřijdete. No a asi v poslední řadě budu natáčet samozřejmě další challenge a další jiné věci. Tak a ještě vám chci poděkovat, že se už můj kanál rozšiřuje od odběratele a to jenom díky vám, že mě sledujete. Takže opravdu díky. A to už je pro dnešek všechno, já vám děkuji za pozornost. Určitě dejte like, komentář a pokud nemáte ještě odběr, tak odebírejte, budu za něj rád. Takže mějte se krásně a u dalších videí se na vás těší Almax.cz.